Co tady děláte? Dali mi tuhle tu místenku. Vy mě snad pronásledujete, nebo co? Vy jste byli v tom minulém vlaku. Ne, přísahám, že ne. Co přísaháte? Přísahám, že vás nepronásleduju a moc mě mrzí, jestli to tak na vás působí. Nemohl byste se otočit? Prosím. No musíte na mě zírat. Promiňte. Stalo se něco? Řvete to jak po minuty. Čvu? A co jsem řval? Ne, jste řval. Nebo aspoň tak to znělo. A nevíte proč? A nechcete se mě ještě zeptat, jak se jmenujete? To míváte často? Já nevím. Byl to jen sen. Co se vám zdálo? No, zdálo se mi, že... Já nevím, jestli vám to můžu říct. Zdálo se mi, že... Cukalo to se mnou. Nebylo mi dobře. Cukalo? Víte, léčil jsem se. Několik let. Byl jsem skoro idiot. Ale nemělo by prý už smysl vyhýbat se životu. Vyhýbat se životu? No, tak to říkal můj doktor. Mně to směšně, vidíte. Můžete spát? Můžu. Tak zkusíme spát.
kdyby se s váma něco dělo, tak zase zařvete? Zařvu. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Otvírej to. Ježiš, tam je zima. Tak to neotvírej. A pojď se podívat, svítá. Pojď ke mně a zavři to. Tak na mě nesvíť. Tak to zavři a pojď ke mně. Za chvilku přijde tvé máma. Na co myslíš? Zítra je vlastně Silvestr. No co? Nic. Nevíš, kde budeš o Silvestra? Jako každý rok. A na co ještě myslíš? Za chvíli přijde máma. Už jdu.
Jeden rum, prosím vás. Počal byste mi na telefon. Já to za chvilku vrátím. Já jsem se tam nechala postr s dokladem a peněženku. No, tak se podívej na křesle asi. Jo, maminku jsem potkala. Ne, neviděla mě. No, já jsem bystro naproti tvýmu vchodu. A proč nemůžeš? A já tady musím zaplatit. No, tak si něco vymysli. No, čekám. To si můžu dělat. Přehnali. Co? Teraz výstěžím. Tak jsem to nemyslel. Kdy přijede? Co, já nevím. Ty to nevíš? Ty to nevíš? Já to nevím. Dneska nebo zítra? Že zítra si to už myslel budeš. Co? Nic, ne, necháme to. Já nevím, co si budu myslet. Právě. Proto jsem nevolala? Jako abych se zeptala, kdy přijede Anča? No, abys mi to teď vyčítala, nebo co chceš? Ty se bojíš? Já? No. Že po tobě budu něco chtít? Co bys po mně mohla chtít? No, to vlastně tak jasný. Co bych taky mohla mít nárok, že? Tak když je ti to tak jasný, tak o co ti jde? O nic. O nic, buď klidnej. Jen co jsem ráno viděla ten tvůj provinilej výraz, tak mi bylo jasný, že jsme to, jak říkáš, trošku přehnali. Provinilej výraz, jo. A tak mi prosím tě řekni, proč jsi po mně ráno tak vystartoval? To je nějaká metoda, jak obejít svoje svědomí, nebo jsi se chtěla ještě naposledy užít, než přijde Anča? Prosím tě, nebuď trapná. Trapná. To teď asi budu. Co ti říkala? Prosím. Říkala ti něco? Koho myslíte? No, Olina, co tu se mnou byla? Nic mi neříkala. Půjčil jsem na telefon. Hm.
Hele, s kolika ženama jsi měl poměr? Prosím. No, s kolika ženskýma jsi něco měl? S žádnou. Ještě. Ani s Olinou? Ani s Olinou. A s kolika z nich jsi spal? Stačí přibližně. S žádnou. Zatím. Nemusíš přesně, stačí přibližně. S žádnou. Přibližně s žádnou. Ani s Olinou? Ne, s Olinou vůbec ne. Tak ty jsi s žádnou nespal? Mm-mm. Zatím ne. Já jsem Emil, spal jsem s Olinou. František. Ty jsi ten František, co měl dneska přijet? Já nevím. Asi ano. Kolik jsi jich měl, Františku? Žádnou, už jsem vám to říkal. Ale já myslím piv. Piv? Žádný. Zeptám se jinak, Františku. Kolik jsi v životě měl piv? Stačí přibližně. No žádný. Zatím žádný. Nemusíš přesně. Přibližně žádný. Ani s Olinou? Ani s Olinou. Takže jinak jsi zdravý. No, můj doktor říkal, že by nemělo smysl vyhýbat se životu. Jak jsi to říkal? No, že by už nemělo smysl vyhýbat se životu. To si taky myslím. To řekl dobře, ten doktor. No. Jakže to řekl? Nemělo by smysl vyhýbat se životu. A nemělo by smysl vyhýbat se ženské. Vyhlídni si nějaký děvče, jdi si s ním zatančit. Já neumím tančit. Určitě se navaněli mezi nohama. Oni tě neukousnou. Prosím tě, co třeba tamhle ta? Která? Zrzavá. Se žádnej nevoní. On jo. Zrzavý jsou divoký. Ale Bouška má ještě nohy. Co je viděla? Ne nohy, bohužel. Co čumíš? Pořád na nás zírá. To radši ne. A co se ještě tamhle ta malinká. Co se nějaký šmírá. Co je malý, to je milý. Třeba má hezký nohy. Těžko. Budeš se cítit mužně. No já nevím. A na co jsi ulítla? Já jsem na špeky. Hlavně slušnej. Slušnej, vtipnej. Žádný dobrý den, kozivé. Ale já jsem nikdy se ženami. To nepůjde. Kluky, já jsem božerala. Ta, která... Řekni, která, zaměř se na určitý objekt. Vidíte to sám, že to nejde. Drzavá ne, malinká ne. Tak co třeba? Přesuňte se laskavě na parket, ano? Jo, jo, on už jde, zrovna jsem mu to říkal. Tak prosím. Já už vidím radostné očekávání, takže dámy a pánové, pokud jste připraveni, můžeme začít. Já jsem tady poprvé. Ty jsi byl nemocný. Jak se to poznala? Proč mi vykáš? Ty nejsi odce? Dneska jsem přijel. A odkud jsi? Teď už vlastně odsaď. Trochu magor, že jo? No, promiňte. A kam jdeš? Kam jdeš? A nyní se přenesme do Ameriky 20. let a také do zlatých let 60. kdy taneční parket ovládl Charleston.
zase pro nás sedujete, že jo? Ne, přísám, že ne. Nejsi trochu starý na taneční? Vždyť mi se taky stará. No dovolte. Na taneční. Takový hulvat, já nechápu, jak vás se mohli pustit. Nikdo mě nepouštěl. Šmírujete? Ječíte ze spaní, jsem zvědavá, co vyberete tady. Vy jste mě zase trefila jogurtem. Pojďte laskavě se mnou. Prosím. Pojďte laskavě se mnou, ano? Promiňte, vy jste tu dnes s rodiči? Ne, nemám tady rodiče. Nezlobte se na mě, ale musím vás požádat, abyste již naše kurzy nenavštěvovala. Ano. Teda ne, totiž já je nenavštěvuji. To byl jen takový nápad. Jestli chápete, že takové nápady jsou dosti nevhodné. Obzvláště v kurzu, kde se máte naučit společenskému chování. To chápu. Když o to nikdo nemá zájem, prosím, je to jeho věc. Ale takovéhle obséznosti, to se nezlobte, to opravdu nelze řešit jinak. Obcéznosti. Co tím myslíte? Nebudeme se o tom bavit. Nemusíte se děvčatům omlouvat, nebudeme to prostě celé rozmazávat, ano? Omlouvat? Ale já vám nerozumím. Dvě děvčata si mi přišla stěžovat, že jim dáváte nemravné návrhy. Ale to je nesmysl. Žádné návrhy jsem nikomu nedával. Podívejte se, budu rád, když se tu už neobjevíte. Ale to je opravdu jenom nedorozumění. Věřím vám, ale musím trvat na tom, abyste teď odešel. Slyšel, prosím vás. Počkejte, slyšel, prosím vás. Jsem pořád stejný. Třeba se ženáty, proto se ti zdám jiný. Není to divný, co to tady plácáme. Kdyby nás někdo slyšel, myslel by si, že jsme úplný cvoci. Viděl jsem tě tancovat. Jsi mě viděl? No. Se mnou jsi nikdy netancovala. Jsi nikdy nechtěl. Aha, to mám za to. Teď tancuješ s kdejakým idiotem, co? Děje se něco? Nic se neděje. Tak proč mlčíš? Proč mlčíš ty? Já nevím, co mám říkat, když ty takhle mlčíš. A jak mám mlčet? Měsíc jsme se neviděli a ty se mě ptáš, jak máš mlčet? No, na co se tě mám ptát, když jsi mi za celou tu dobu nenapsal ani pohled? Jsem na tebe myslel každý den. Každý den jsem na tebe myslel. No, to
je mi teď platný. Tak jestli se něco stalo, jestli se něco porouchalo, tak to klidně řekni. Nic se neporouchalo. Jsi si jistá? No jasně, že jsem. Tak porouchaná zase nejsem. Máma tě chtěla pozvat na oběd, až přijedeš. Zítra? Ale nemusíš se přemáhat, jestli nechceš. Haló? Na to jeden, že už jste vzhůru. No to je. Mohli by vás zatknout pro potulku. A kde jste, vy mě vidíte? Ne. S kým to mluvím, prosím? Tak nejdřív mi dává nemravný návrhy a pak dělá, že mě nezná. To jste vy. Tak sama víte, že žádný návrhy nebyly. Žádný návrhy jsem vám nedával. Můžete klidně zopakovat, co jste mi prvé řekl? Nikdo nás neslyší. A co jsem vám řekl? Co jsem vám prvé řekl? No, byl jste jenom... Trošku hora, ale teď mi to můžete klidně říct. Ale vždyť jsem vám nic neřekl. Vůbec jsem s vámi nemluvil. No jo, já vím. Tak proč jste utíkala? Celé to je nedorozumění a víte, že bych... Možná, kdyby si šla za mnou... Tak by to bylo jiný, jestli mi rozumíš. Třeba by to bylo úplně jinak. Takže to nejste vy. Já vím, kdo jste. Vy se mi smějete. Nejdřív jste se jenom smála. Teď se mi posmíváte. Já jsem nechtěla. Ale ne, já vím. Jak byste mohla? Ono to je vlastně tak směšné. Vy spíte na lavičce? Čekal jsem na autobus. Viděl jsem vás. No a pak jsem usnul. Nechtěl jsem vás rušit. I teď vás vidím. Stojíte za záclonou. Ve druhém patře a smějete se mi. Ale já to docela chápu. Vy asi chápete všechno. No, teď už se nesmějete, teď už máte trošku vztek. Co teď budete dělat? Vlezete si zpátky na lavičku? No, to asi ne. Thank you.
jsme si zuby. Tady vyvádíš. Ježiš, to jsem se lék. No, včera jsi to nechtěl, teď se tu natláskáš na mě. Co to šedí do moře? Nech to být. Holky to je, ne? Kde je zazhubená kolonit? Neřekla ti, kde byla včera celou noc? Já jsem se jí neptal. Já jsem ti říkala, aby se jí zeptal. Je jí skoro 20. Já se s kde kým? Jak je z toho hubená? No, to bude ten důvod nejspíš. Až ti přijde s bubnem, tak budeš mít radost. To mluví o radosti, já jsem nešťastná z toho, jak to vede. A tobě je to jedno, nejspíš. No, není mi to jedno. Je s tím poďovaným? Jak to mám vědět? Vždycky jsi s tebou hrála, jako má, říká ti krtku. No, to ještě neznamená, že se mi svěřuje se svýma těma intimnostma. Kdyby to řekla Anči, jak se zeptám Anči. Může ti neřekne už vůbec, ty jdeš spát. Za hodinu vstávám. Nic. Tohle si můžete.
A měl mě pozval na oběd, teda jeho matka. To jsme ho taky měli pozvat. Na zásnubní oběd? Jeho matka je posedlá, zvaním na oběd. Tak ji pozveme taky. Ona není posedlá, když jí zvou, jenom když zve ona. Tak ten dělat má radost. Posedlí lidi nemývají radost. Čím je posedlý on? Jak to myslíš? Nějak? Asi kontrolou. Jak to myslíš? Má všechno pod kontrolou. Nebo aspoň všechno, co se týká jeho. Připadá si pak mužně. On s tím má problém cítit se mužně. Ten tvůj poďubaný s tím má nějaký problém. A co furt máte s tím poďubaným? Chodila jsem s ním já, tak to byl můj poďubaný. Už spolu nejsme. Co do tebe vjelo? Dobré ráno. Ježiši, promiňte, jsem vás úplně zapomněla. Já se omlouvám, já jsem nemohl najít koupelnu. Tak a za rok doprava. To co je? Jsme se potkali ve vlaku. No teda já zmírám. A co zmíráš? Ty chtěliš na zásnubní oběd a nabrnkla si s chlapa ve vlaku? Aničko. Já jsem si nikoho nenabrnkla. Tak kde se tu vzal? Ježiš, to je úplně neškodný idiot, to je úplně hodný, úplně neškodný. Jak to? Co, jak to? No, jak to víš? Jsme spolu strávili noc. Jsme měli společný kupé. Seš ty? Co ti to napadlo? Včera jsme to nějak nedořešili s tím obědem. Co bys chtěl řešit? Nic. To je tebe milý. A to ráno váze. Vidíte, já jsem si vždycky myslela, jak ten můj bude vysoký a černovlasej. Taky jsem s takovýma chodila. A máš krtka, viď? Co máš s tím krtkem, prosím tě? Vypadá jako krtek? Ne, on tak nevypadá, on to mami je krtek. Protože ty vždycky dáš jenom na první dojem. Prosím tě, jak někdo může dát na první dojem, když se jedná o vlastního tátu? První dojem si už přece dávno nepamatuješ, ne? Nebo vy si ho pamatujete? Já mám vlastně jenom první dojmy. Jak to? No, protože jsem všechno potkal zatím jenom jednou. Vy jste měl jenom jednu ženskou? To přeháníš, ne? Ale to je pravda. Co je pravda? Že přehání, neměl žádnou. To byl jenom No a máte nějaký první dojem třeba z nás? Nás vidíte poprvé v životě. Třeba Emila. Ne, tohle není pravda. Tak když jste se viděli poprvé, jestli si vzpomenete. Tak Olga, Olgu vidíte dneska poprvé. Ano, to ano. Myslím, že je zvláštní. Protože opravdu dá na první dojem. Protože si myslí, že je všechno naopak. A ona se tomu musí přizpůsobit. Proto je taky celá tak... Naopak? No, chci jen říct, že je zvláštní vidět člověka, ve kterém je všechno docela správné a krásné. A on se to rozhodne všechno rozbourat a zpřeházet, protože tolik touží být šťastný. Já musím běžet. No, už taky půjdeme. Kam? Chtěli jsme se Sančou projít. Pozdravujte maminku.
Že vás oba zveme, táta udělá králíka. Jo, to budeme rádi. Jo, když tak přijďte i vy. František, na oběd. Jo, jasně, Františku. Mama se už bála, že ses někde ztratil. A vezme se jednou. Že vám krev. Promiňte. No, láhněte se tady na gauč. To je lec, za chvilku vám to přejde. Čemu se smějete? Jenom jsem si na něco vzpomněl. Nechte mě hádat. Prosím. No, vzpomněl jste si na ten výstup v tom baru? Co jste vlastně slyšel, asi všechno, že? Ne, to ne. Možná bych vám měla být zavázaná. Zavázaná? No, že jste to nepropích. Měla bych vám být vděčná. To nemusíte. No jo, měla bych. Jste udělala dobrý skutek. Pochopil jste rovnou, v čem je problém, a to jste měla jenom jednu ženskou, je to tak? Promiňte, tam to jsem říct nechtěla. Já taky ne. Co? No, nechtěl jsem nic říkat na to, co jste nechtěla říct. Na co? Na ten počet ženských. A to je jedno. Co to plácáte? Promiňte, někdy se pletu. Teda vy. Co já? Jste se spletla. Předtím. To jsem nechtěl. Nechtěla jste, abych se spletla? Já taky ne, ale stalo se. Pletu se dost často. Ale ne. Ale jo, co zas ne? Obvykle se pletu, to jste mi chtěl. Tak pletu se nebo nepletu? Pletete. To říkám. Obvykle se pletu a obvykle narazím na nějakého idiota. Asi proto, že jsem sama idiot. Ale jim v tom se nepletu. Počkejte, prosím vás. Kam chcete jít? Měl bych se někde ubytovat. Ubytovat? Asi jo. Víte kde? To zatím nevím. Já půjdu s váma. Vy už se nezlobíte. Jsem myslela, že se zlobíte vy. Řípo, jestli jste přišel dělat mi milostný návrh, tak vás upozorňuji, že nejsem vůbec milostně naladěna. Dobrá, tak já raději ani nezačnu.
Přišel jsem vás totiž pozvat na večeři. Dnes ne, Řípo. Jsem steklá. Přivezi nám ten děvče, co se rozumí od báby. Taková krásná holka. Snad ji ani nezachráníme. Otrava krve. Proklaté nečisté bestie. Takový krásný. Poslyšte, Pavlo. Psst, tiše. Nechte mě, ať mohu sledovat pocity, které má žena, když má poprvé na ruce brýle. Ruka zkrásnila. Ten brýlant není už jen v prstenu. Ten se zaryl do ruky. No si a paní, Pavla a já se vezmeme. A Ježíšu Maria! Mami, proč roníš slzy? Mami, proč se pláčeš? Pavla se bude vdávat. Co máš? Něco pro tebe. Pro mě? Jo. Co ti to napadlo? Chtěl jsem ti to dát až po tom obědě, ale... tak mě to napadlo. To jsi viděl v nějakém filmu, ne? Ten je ještě po našich. Máma to ví? Ona mi ho dala. Já jsem vám chtěl něco říct. Tak říkejte. Já jsem vám chtěl říct, že jsem chtěl říct něco jiného. Prve, než jsme se tak pohádali. Co to zase plácáte? Já jsem si totiž vzpomněl na sen. Na sen? Jak mi začala tít z nosu ta krev, abyste mi přinesla ten led. Tak jste mi připomněla ten sen. A proč mi to teď říkáte? Protože vy jste tam byla taky. Jo. V tom snu. A co jsem tam dělala? Stakala jste mi žínku mezi zuby. Cukalo to se mnou. A potřeboval jsem trošku sklidnit. To je všechno? Pak
pokud jsem vás našel ve vedlejším pokoji. Jako v tom snu? Ne. Ve skutečnosti. Otevřel jsem dveře do obýváku a našel jsem vás tam ležet. Na tom gauči. Nemohl jsem tomu uvěřit. Před chvílí jste byla v tom snu. A teď si tu klidně spíte na gauči. Ale pak jsem z toho dostal strašnou radost. A jednou jste byla tak skutečná, rozumíte? Tak jsem se díval, jak spíte. A hlídal, co se stane. Hlídal? Já jsem měl pocit, že vás mám hlídat. Jste vážně divný. Nebudeme na ně čekat, vidíte. Já jim to pak přihřeju. No, říkal, že přijde. Měl si ho vzít sebou. Ještě se mu něco stane. Hezky jste, nestýpte se. Tak když dokázal přijet s velkým až sem, tak snad trefí ten kousek města, ne? Nevíš, co se mu teďka honí hlavou. Jestli je ještě pořád narušený. Najednou se dozvíte, že máte v rodině blázna. Celý leta o tom nemáte ani tušení, najednou se vám ozve jako nějaký nalezenec. On se sám ozval? Napsal nám dopis. Jako z nějakého románu. Milá teto, píšu teto, i když vím, že nejste docela má pravá teta, ale chtěl jsem vás tak oslovit. Pamatuji si vás ale dobře, i když jen jako dítě, a i když jsme jen velmi vzdálení příbuzní. Přinesla jste jednou matce ještě dlouho před jejím odjezdem sponku do vlasu, co vypadala jako hřebínek. To jediné si pamatuji, protože jsem si myslel, že ten hřebínek je pro mne, vypadal totiž jako pro panenky, a já se urazil, že si snad myslíte, že jsem holka, která si bude s něčím takovým hrát. Vadilo mi to, protože jsem jako holka opravdu vypadal a lidé si mne také s děvčetem běžně pletli. A víte, jak dítě chce pracně někým být, kým zrovna není, natož pak ještě měnit to, čím chce být ze všeho nejméně a za co ho ostatní tak vytrvale považují. To jsou oni. To je dobrý, já tam dojdu. Co tady děláš? Máma mě pozvala na oběd. Kolik lidí jsme tu neměli od tátova pohřbu? Nejdřív prej, že přijede, pak že ne, teď seš tady. Máš štěstí, že mám na vařínu. A kvůli oběru jsem snad nepřijel, že? Ještě to tak. Tak si přijede tady se slečnou. Ano. Ano, já vím. Vy jste byli ve stejném městě. Byli jsme ve stejném městě, ale se nemohu vědět, jaký mám tady slečna program, že jo?
Měl přivést Martu. Viděla jsem ji dvakrát. Prosím tě, aspoň pětkrát, mami. Až budete mít děti, tak ji neuvidím vůbec. Tak můžeš přijet někdy k nám, ne? Mámo by štval takovou dálku. Mohli jste se domluvit, ty, Marta, tady. Ana, já vím. Scházíte se, jako byste k sobě ani nepatřili. Co si pak Franta tady pomyslí? Vy jste ani nezavolala, kterým vlakem přijedete, viď, Emile? Mami. Chtěl na vás počkat na nádraží, chtěl vám koupit kytku. Mami, prosím tě. Franta rodinu nikdy nezažil, neví, co to je, musí to na něčem pochopit, než si udělá nějakou známost, viď, Franto? Ano. Dávali vám tam najíst? Ano, vařili docela dobře. A co si tam celý ty leta dělal? Já si to vždycky představuju, že je člověk svázaný v takový ty kazajce a pouští do něj elektriku. To nebylo zapotřebí. Měli jsme jen pravidelný režim. Pravidelný režim? Každý den nějaký program. Stejné věci pořád dokola. To bych nezvládla. Proč pak? Všechno, co se opakuje, co stojí na místě, tak z toho se vždycky nějak vizuju. I vztahy, z těch se vizujete? Jak to myslíte? Tak všeobecně. Ano, nevím. Někdy. A kdy například? Tak, mami. Například, když už mi nemají co nabídnout. Docela výhodný postoj. To ani není postoj, to tak snad prostě chodí. A co nabízíte vy? Prosím. Možná máte pořád co nabídnout. Nevím, o tom jsem nepřemýšlela. To je zvláštní. Proč myslíte? Myslela jsem, že dívky o tomhle přemýšlejí. Některé ne. Jistě, některé ne. Už jsme se báli, Franto, že sem netrefíš. Měli jsme zpáteční adresu, co jste psala mámě. To jsme nemohli nenajít. Vy jste taky věděla, kde bydlíme? Ano. Ne. Teda od ségry. Ode mě? No jasně, říkala jsi mi to. Kdy, prosím tě? Jednou jsi to říkala, že je to naproti tomu bistru. Si nepamatuju. Pořád mám pocit, že vás od někud znám. Mě? Někde jsem vás musela vidět. Šla jste včera ráno po naší ulici? Včera ráno? Nějaká dívka vyšla z našeho vchodu, když jsem se vracela z noční. Takhle brzo Olga v životě nebyla vzhůru. Teď, jak se na vás dívám, přísahala bych, že jste to vy. Já mám dobrou paměť na tváře. No, možná jsem to byla já. No, a děláte taky králíka? Prosím. No, jenom mě napadlo, víte, že králíci jsou dobří. Jo, jsi pozvaná na králíka, mami. Málem bych zapomněl. Prosím vás, maminka dělá králíka? Ne, táta, ale máma vás chtěla pozvat. Půjdete někam večer? Jasně. Franta strašně rád tancuje, viď? Ne, vůbec to neumím. Nikdy dřív jsem netancoval. Ale nepovídej. Určitě budu slyšet, tancuješ od tutlýho dětství. To se pozná. Chtěl jsem to jenom vyzkoušet. Si nedal vůbec říct. Teď vypadáte jako pár. To říkám. Jsem mu zapalil lejtka. My se báli, že se ztratil a on se jenom zadřel tady za slečnu.
Omluvte se, ale já už půjdu. Nechcete si to dojíst? Co blbneš? Bylo to moc dobrý, ale... Naschledanou. Stalo se něco? To jste neměl. A co jsem řekl? To byl jenom for, tak co blbne? Počkejte, prosím vás. On to tak nemyslel. To jen tak plácel. To nebylo vážně, to bylo jako for. Jako for? Nechtěl vás urazit, věřte mi. Co je vám do toho? Přišel jste mě spasit. Všechny jen omlouváte a všechno vysvětlujete. Všechny zachraňujete a přitom nevíte vůbec nic. Jsem měl jenom jednu ženskou. Vám ani nevadí, jak mluví o vás? I to je vám jedno. To byste určitě nějak omluvil a vysvětlil, že jo? Kam teď jdete? Všechno jí řeknu. A co všechno? Tak to nedělejte, protože jí strašně ublížíte. To se nemyslím. Prosím vás, nedělejte to. Takhle čistě jasná, prostě tak. Já se nemám ksichtit na zástupních obědech. Být milá na tebe, na jeho mámu. Ještě k tomu poslouchat jeho keci. Co jako teď čekáš, že udělám? Já nevím. Asi nic, ne. Zbláznila, ty jsi normální cvok. Já vím. Tak mi řekni, co mám dělat. Co já vím, co máš dělat? Udělám všechno, co mi řekneš. Jaký je to z jeho strany? Je to taky takový? Jako jaký? No cítí on k tobě to, co ty k němu? Je to vzájemný? To nevím. Ty to nevíš? Já? Mě nemiluje. To ti řek? To vím. Třeba tě miluje, to nemůžeš vědět. Ty to víš taky. Já? Myslíš si, že mě ani nemůže mít rád? Co to napadlo, pro boha? Si ti svěřuju tady s tím svinstvem. Dělala jsem takový svinstvo. Je to jedno. To nemyslíš vážně? Se na sebe podívej. Ty se na sebe podívej. To by neřekl ani idiot. Myslíš si, že ji nemůže mít rád? Emil, myslíš si to? A co by si řekl, neříkal ti nic? Tak co? Co říkali, ještě jsou uražený? Ty to nechte, nechte to být. A mě to zajímá, jestli to Franta srovnal. Co, Franto? Franta tam má od Ježíška nějaký dárky. Roberta, ty taky. Takže jsou uražený. Já to věděl. Běžte se to rozbalit.
Ty znáš tu její sestru? Neznám. Vypadalo to, jako byste se znali. Neznali. Tana neznám, no. Viděl jsem ji už, ale neznáme se. Je to milý děvče. I když nějak splašený. Proč mi to teď říkáš? Tak napadlo mě to. Jo, napadlo mě to. Tak ven s tím, co tě ještě napadlo? To ti koupil táta, ještě než ses narodil. Nevěděl, jestli budeš kluk nebo holčička, tak to koupil takhle. Napadlo tě, že bych měl přehodit výhybku na něčím segru? Já bych jenom chtěla, aby tě tvý děvče mělo ráda. Co tím chci říct? Ty jsi ho nikdy neviděl, viď? Chceš říct, že mě nemá ráda, Anča? Já jsem ho viděl, ale vůbec si to nepamatuju. To jsi chtěla říct? Všechno jsem zapomněl. Já nevím, Emile. To musíš vědět sám. Tak to řekni. Nemá mě ráda. Sere na mě. Měsíc mě nevidí a hned ti připadám nějaký jiný. Prej, představovala jsem si tě jinak. Já nevím, to byl jen takovej první dojem. Jo, první dojem. Myslíš si, že mě nemá ráda, brácha? Myslíš si to? Sere na mě, Anča, co bys řekl? Jaký je tvůj první dojem? Ale nekecej, na první dojmy jsi expert. Co je vlastně zač? To totiž vůbec nevím. Mám si ji vzít? Tak se s ním mám rozejít? Vážení přátelé, milí hosté, vítám vás tedy ještě jednou na našem silvestrovském plese, který je letošním posledním plesem. Možná, že se mezi sebou všichni neznáme, ale právě proto využijeme této příležitosti dobré zábavě. Ne, nejsem. Už jsem nahoru. Co on je vlastně zač? Příbuzné je nějaká přízeň nebo co? Těžko říct, jestli pro nás příznivá. Co to není Ústí? Já promluv s ním. Já jo. No, jenom trochu, abych věděl, kde to drhne. Vždyť se skoro neznáme. No právě, to by to spíš řekne. Já bych zase něco posral. To je nesmysl.
Jdi si s ní zatancovat, zmiň se o tom v obědu, jak to má se mnou a tak, ale nenápadně. To je blbost, brácha. Nebyla tu Anča? Vážení přátelé, dnešní večer se blíží k vrcholu. Nový rok na krku a starý, jak bych to řekl, na zádech. Jak na nový rok, tak po celý rok. Tak si to, vážení přátelé, nepokažme. Veselme se, radujme se. Vždyť kdy jindy bychom se mohli setkat takto spolu, jako právě dnes, jako právě nyní. Můžu prosit? Ale jenom když Emil vezme segru. Víš dobře, že neumím. Franta netancoval nikdy, taky to zvládl. No jo, jenom že Frantovi hoří koudel. Nech toho, Solgov si nikdy netancoval. S tebou taky ne. Nevymýšlej si a neodmluvi. Tak ho nenuť. Ale já ho budu nutit. No takže to asi necháme na později, jo? Tak jdem, no. Se koukáte, já jsem jí tancovat nechtěl. Tak půjdeš nebo co? Tak pojď se hrát. Prosím tě, já nevím, o co se snažíš. O co se snažím? O co se asi snažím? Tak půjdeš tancovat nebo ne? To se ozval ten pravej teda. Prosím vás, jděte. Proč jsi nakonec přijel? Kvůli tobě. Vyslala tě Marta? Vyslala, jak to myslíš? Věděl jsi, že pojedeš. Už na nádraží si to věděl. Nevěděl. Jsi se bál, že nás někdo uvidí? Ve vlaku? Nebo na nádraží? Nějaký známý tvojí matky? Nebo Emil? Pověřil mě, abych to s tebou probral. On tě pověřil. Chce vědět, kde to drhne. No, a řekneš mu, kde to drhne? Možná bych mu to mohla říct já? Ale je to můj brácha. No, když je tady na očích, tak je to ještě víc vidět. Jestli je to takhle, tak já se s ním rozejdu. To nemyslíš vážně? Skončím to. Jsi říkal, že ho nechceš podvádět, já taky ne. To nedělej, prosím tě. Aha. Nemám to dělat. Dobře. Chtěl jsi vědět, kdy to drhne? Kdy to drhne? Jak to myslíš? No chtěl jsi vědět, kdy to drhne, ne? No chtěl. Miluješ jim? Koho? No koho, Olgu přece. Olgu, jak si to napadlo? Miluješ jí nebo ne? Nemiluju, kde jsi to vzala? Proč s ní spíš? Já. Mezi náma je konec, je to jasný. Jak konec, jak to myslíš? Prostě konec, tak to myslím. Co se stalo? Co si děl? A nic mi neřekl. Tak o co to jde? Ten idiot.
jste zase do tanečních? No to nevím. Jestli se ženu partnerku. Ilona by s vámi třeba šla, jestli jste sám. Jo, Ilona se vás chtěla něco zeptat. Dělej, tak to řekni. Ilona se vás chtěla zeptat, jestli nejste úchyl. Tak to je fajn, Iloně jste docela sympatický. Jo, a Ilona se chtěla zeptat, jestli máte hubený nohy. No to mám. Jsem ti to říkala, ale je ulítná na nohy. A omluvá se vám za to nedorozumění. To nebyla ona, to jsme byli my. To byl jen takový nápad. To děláme vždycky, když přijde někdo novej. Nezlobíte se na nás. Tak hezký nový rok. Poslední vteřiny starého roku se nezadržitelně blíží. A proto měli na paměti nějaké to novoroční předsevzetí. Já bych si přál, abychom si za rok vzpomněli, jaké to tu dnes bylo. Aby tyto poslední vteřiny starého roku byly ty nejkrásnější, nezapomenutelné. A ta chvíle, ta je tady, přátel. 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.